Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Dying Light. Doufám, si videjko užijete, počilujete a enjoy. Oči v sloup. No, vypadá to na velkou zábavičku. Je tady čváňa jedno za druhým. Každopádně jdeme pro ty vykřičníky. Ukazuje to jenom, že to je o jedno patro, víš? Co se vám tu zase nelíbí? To jsou vykřičníky. No. Jo, už můžu s ním pokecat. Co se Bayer zlocked himself in the room. We could hear him screaming. Chci pojít na tebe, jo? Jo, jo. You hear that? I can't get this lock. Hello, Jane. You wanna try it? Ahoj. Dobrou noc, pane Bahíre. Zahaj sledování. Tam vypadá, že rozbil okno, ukáž. Ježíš, vykopni to. Já to nemůžu vykopnout. No jo, no. Tak. A druhý pokus, easy. Jsi píš, mistr zlodějů. Help me. Kde tam leží, sekli, ukáž pantofle. A, už řeká. Tell me what's wrong. I can't move. My chest feels like it's going to explode. Are you turning? No. I took antizin and the pain started. The vial is on the floor. Takže nemám šáhat po mačetě, jo? Teda, no, okay, no. Jsi v bezpečný zóně, ono by to stejně asi nešlo. Tak jsi nakažený a ta ruka už na mačetě, že? What? It's fake. Where did you get this from, Bahir? Please. I need a doctor. First tell me who sold you that. I can't, I promised. This guy is very useful. He brings me things from the outside. Yeah, like phony antizin? People could be giving this to their kids. You want them to go through this? No, God, no. Argument. Then tell me who sold it to you. Yusuf. He's one of the scouts. He lives on the roof. Okay, I'll get Dr. Lena. Žije na střeše, a kdo ne? Tady v téhle části města. Neboj. Ani kopnout ho nemůžu. What happened? Did you kill him? What? No. Look, he's not turning, but he needs a doctor. Čekal se na ostatní hráče. We should still keep an eye on him. If he needs a doctor, you should get the doctor. Look, I've got to get out of here. I need to get my wife and kids somewhere safe. You know, it seems to me this is about the only safe place there is. Safest place in the slums, maybe, but the slums aren't safe. It's no place for my family. And I found a way out. You mean out of the slums? I can't tell you the details, but I need to get across town, and I can't do it without a gun. If you'll get me one, I'll tell you about the place that hasn't been looted yet. Well, how do you know this place hasn't been looted? Because there's only one person that has access to this place. And you're looking. Ah, pistolník, no. Co? Já si jdu tady k té, že Harry. A já s někámu jeba hodím pokec na chodbě, no. Tak jest. Já tak. Patroní, že vytáhnu ti tu pušku, Chyme. Jo, děkuju. Tady je ta část hrozná. Rychle pryč s tama. Nastavím jenom ovládání? Já si jenom nastavím ovládání, jo? Jo, v pohodě. Tak. Akorát nemám další mačetu, no. Tam byl jenom jeden mačetář. Vzhledem k tomu, že už máme spoustu pušek a nějaký mačety, tak snad brzo ulovíme. Já už je prodal, nechal jsem jenom jednu, Chymovi. Ne, tak já myslím jako, že my dva tu mačetu máme, tak... Jo, tam najdem někoho. Právě. A to je hezká hračka, tam si možná pořídíme domů. Takže Chyme, tady máš...
Šup, máš to před sebou na zemi. Můžeš potunit. Jinak to DLCčko, co máš ty, tak to nemám zrovna na ty zbraně. Na ty úpravy. 18. Tuberáci. Tak pojď. Doktorka. Říká se na chyma. Jde opatr, už. Já vidím jenom, jak sprintuje dolů. Ten voice talk. No, vyžadování všichni, však jsme tu všichni. You better have a look at this. Ale co mám teďka na sobě vůbec? Nějakýho námořníka. Modrý tričko a nějakou masku na ksicht. No, to si zajdu předělat, to jsem nevidí. Yusuf, he's one of the scouts. Mě taky ne. Well, he can't be producing it here. Someone's supplying him. I'll have a talk with Yusuf. The sooner the better. Don't hurt him. Just talk to him. Jak víš, že bych ho zabil? Jenom promluvit, neubližovat, no tak. Pán s plynovou masku na zádech. Ty vole, kde my jsme měli ten baťoch? V kterém patře? No, 194, takže vzhledem k tomu, že tady je 190, tak to je tam to patro, jak seš teďka, no. Jo. A někde úplně nahoře na střeše. Vypsaná odměna, ale co tam mám lupnutýho zase za úkol? Že bych si tam byla něho upíra? Vedlejší, den matek. Trpěl má záchvaty. Invaze stanice zombie. Komunitní události. Globální počet zabitých banditů. Chce to víc než milion, můj počet 9. Je to možná ty komunitní události, jen ti šmatláci. Pepek námořník je svat, nemeň. Slyšíš, chyme. Prý je to svak. Prý je to svak, neměnit. Na, no, já. Na sbírané plechovky, 1 z 5, 6 šrotů. Tak a šlasička, jdi do slumu, stanici zabij. Lest, vypsané odměny. Neupozorňuj hlídkující, nepoužij. Na vrchu, kurva, na tom, na střeše. Říkaj, kontaktuj Gry, to je zas. To je přes vysílačku, ale když dáš toho, tak venku je Yusuf. Ten se někde tady kolem baraku pofakuje. Jo, přesně tady ten nalevo. Yusuf, dobrou noc, pane Bahíre. Tady by měl být, no. To je právě to poslední. Nějaký zelený. Vyžaduje se přítomnost chyma. Dobře, tak Jane. Mistr... Ne, potřebuju ty vole nějaký materiál, nemáš, prosím tě. Welcome to Yusuf's Emporium. If you try to find, you need to find Yusuf. Whatever your needs, Yusuf has it all. Yeah, I'm looking for Antizin. Well, of course you are. Ti naházím, co mám. Nějaké věci. Cause I'm gonna give you a chance to come clean and tell me where you got that counterfeit junk. Ah, hledám zrovna tu zbraně, bych měl. Bahir, you say? Potřebuju jednu baterii, jeden plast a dva elektrické kabely. He nearly died from that phony antizin you sold him. Phony? Are you sure? You're saying it's no good. I just bought 10 vials from those guys. I paid good money. Which guys? Já to nechci nechci to přeskakovat, no. There's a building next to the drugstore. A couple of survivors live there. I don't know how many. I've never been inside. They have medicines. Some of them are real. I guess from the drugstore. They also cook their own stuff. The guy I deal with is named Bento. All right, now you're going to burn the rest of those vials. But they cost me a lot of money. It'll cost you a lot more if I find you peddling that junk anymore.
Vypadá, jako by sám něco bral, takový zelenobílý. Tak ukáž. Cigarety, množství jedna, šup. Taky. Co jsi to chtěl, baterku, alkohol? Baterku, elektrický kabel a... Baterku mám jenom jednu. Tady máš gázu, elektrický kabely mám dva, tak tady máš jeden. Jsou dole u toho týpka ke koupení. Tady máš nějaký kovový díly. Ty nemusíš, mně chybí jen baterka, plast a elektrický kabel. Tady to máš přede mnou, všecko na zemi. Tak si to pober. Tak, jdem do lékárny. Děkuji. To je zase dole. Já bych to tady jumpnul dolů, ale asi nikde ty bagy nebudou, co? Ještě ten plast musím někde pod mě sehnat. Plast? Teď bych to asi nedávala. Jaký plast? Jo, tady... To je ještě taková malinká tubička, jak kdyby. A jo, tady máš ještě... náboj a plast... nemám. Ne. Jane, ty stydíš se hrají za chlapa. Cože? Říkám, Jane, ty se nestydíš hrát za chlapa. Ne. Teď v tom. Ve Warframeu jsem si taky jako prvního vzala Excalibra. To já nevím. A počkej, teď je to asi nahoře. A on se navštívil chodník, jestli to nemají plast. Výtah. Šup. Jo, tam se budou muset si všichni. Vteřinku. Jo. Výtah už vrčí, že jede. Tady se mi nepřenáší věci z toho vedlejšího, že? Neměli by, nevím. Tak to je přesně, neskoumal jsem to. Já jsem vytvořil novou postavu. Ne, tím, že já jsem přiskákoval, protože já jsem vytvořil taky novou postavu, jako jo, ale... Já jsem úplně špatně, ale jsem zase opatrl do prčic. Já musím normálně přichladit. Takže pane Bahír. Ono tady ještě bude to MRčko dokonce. A prdla je to, ten kontakt je taky jinde. Kde je na vagónu většinou vlevo, když vylezíš z braku, tak doleva a na vagónu. Ne, střecha. Plechová se satelitem tady. Já předtím to bylo tam, teď je to tady, se to posunulo. Jde nějak tak what point? Ne, vlastně ne, co? Uj, tady je nějaká parkurová výzva. To zní jako něco přesně pro mě. Jízla, parkour fever. Pokud neumíš dobře běhat, nedoporučuju. A on ty první bývají v pohodě, horší je pokračování. Hele, on je moc mladý na to, aby poznal ironii, že jo? Tak jo. Kdo? Ty. Ty vole, jsem víc starší jak vy dva dohromady a dobré. To je, používání háku není dovoleno. Ten ani nemám. Okay, ne, zrušit, N. Tak jsem se jen udíval, co to je? Ne, nechci parkourovou horečku.
Já chci kontaktovat. Au. A zombíkovi se to líbí, já jsem mu tady upad, ale... Teď jsem na správném pointu. Chyme už je na střeše? Ne, já jsem furt dole. Jak to, že vy jste ode... Jak jste mohli odcestovat, když já jsem to nepotvrdil? My jsme neodcestovali, my jsme... Vy jste na té střeše v... Jo, já už vím, kde. No, v baráku, no. Tady jenom tak jako schováváme. Ty fávej, to je... Já vám to nebráním. O, já jsem chuj. Pro vás. Ale blbě to u nás... Já mám házení, ty vole, petard na kolečko na mluvení. Já no. Ty kolečkem mluvíš? Au. Jo. Každopádně teďka by měli dát pokoj, máme quest. Pak je sundáme a máš tam mačetu. Tower boss is named Brecken, and he's definitely not your man. The other likely suspect is this warlord, basically. Local guy. Calls himself Rise. He's hoarding Antizin and then gouging the hell out of anybody who wants to buy some. I'm on a mission to get Antizin from the airdrop. If I don't succeed, they'll have to come up with something else. Acknowledged. Good job, Crane. You're doing well. Stay on task, and we'll be in touch. Be sure to call us immediately if and when you get that Antizin. Najdi letecký zhoz, tak fajne. Au. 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 Ale potřebuji najít tři plasty a jsem schopný nám vyrobit tiché zbraně. Nejseš, protože nemáme ty DLCčka. Aha. Nebo aspoň já ne. Dokud tam vy to kosit nebudete, tam můžu to kosit já. No. A nebo potom luky doporučuju. Já ale luk tady dropnout je celkem nadlidský výkon. Já jsem spokojen s mačetou. Ale. Pojďme si vzít tady ten safe spot. Co tu máme? Obchodník. Malého fešáka. Kladivo s drápem, chemikálie. A ona se bude a ta běží dál. Prodat, tak. Další puška. Zbije se o chvíl mačeta, jo no. Takže pušku jsem mu prodal. Vlastně nevím, chci něco koupit. Asi tak. Tak. Tam byla zahodu, když mi to nejde. Auč. Utíkejte. Luk přitahuje pozornost, no jo. Už je tu nebezpečný. Lepší prašule z toho.
Tak pojď, zavíráme. Já vás nevidím, počkej, kde, a je. Ty vole, co to bylo, ten zobník si lehl, ty vole, zvednul. Označený. Celesto, tohle chci. Elektronika a lepící páska. Mám moji pozici. Nevím, jestli to chytnete i vy. Co? Tady v tebe jde. Cigarety jsou v něm. Ne, tady v tebe nic, žlutý nalevo, jestli tam nemáš náhodou. Elektrický kabel jeden. Sakra, ten má výdrž, ty vole. Jo. Jo, páry. Jsi moc hlasitý. Tak jo. Pojďme, quest. Letecky zoznajit. Crane, it's Lena. Go ahead. We found two more vials of that fake antizin. Bracken is boiling mad. Yeah, I bet. Bracken musí počkat. Understood. Priority number one aktuálně pro mě je letecký zhoz. Jak jste na tom? Nevím se tě najít na mapě. 150 metrů od vás jsem. Crane, three quarters of all airdrops fall in the cauldron. A už to tady. Jade, I'm getting close to the drop zone. Good. Find some shelter and wait. Most of the drops seem to fall exactly in that area. Tak, hodíme jeden medkit. Aha. Tak jo, tak já si tady udělám safe spot. Co chceš? Moje nyní. Tak hoši. Našrobujeme pojistky. Bo jich táhám po kapse vždycky tunu. A najdělatecký zhoz, to je pěkný, ale vidím padák. Kde? Tak kde je padák, tak tam je ten zhoz. Já nevidím ani padák. Počkej, jdu tím směrem. Kaž. Ne, nejdu. Já nevidím ani ten padák, jako upřímně řečeno. Tak tam, kde jsme my s Chymem oba teďka, tak jsme u něj. Aha. Dvě vojenské pušky tady akorát vidím. Nějaký šrot. Je tady nahoře.
Sakra. No. Aha, to je úplně nalevo. Tak. Fucking hell. Barbar. Hele, mám plast. Jak byste se tam dostali? My se nejde dostat nahoru. Já jsem to vylezl. A ze mě se už taky stává parkour master. Pokračování se čeká na hráče. Kde zase seš? Jíme, brzda. Vyskočíš na barák z téhle strany, přeručkuješ a uděláš boční jump okolo rožko, seš tam. Já nevím, já jela furt nahoru. Jo, počkej. 20-30. Aha, oni jsou rozdílny. Kterou vlastně chci? Policejní puška. Vojenská, ty vojenské jsou slabší než ta policejní. No jsme tu všetci, a už. Damn it, nothing here. Ah. Teď ten padák vidím. No, to bude docela sranda tam doběhnout. No. Počkej, kde je ten drop, ten je tam. Jade Rice's men got here first. Fuck. Okay. Don't trust Rice. Just find it. Okay. The crate should be close by. A. Vole, ty se s nima sre. Co, ať najdeme ten druhý. Jde se s nima bojovat. Improvizovaný granáty, vodivá kapalina, pojď mi. No, jak říkáš, pudinku, nesnaž se s ním bojovat a jeden už byl bez hlavy, no. Je, neoprav to. Já to neopravím. Krista. To 90 metrů. Crane, it's too close to sunset. You need to turn back now. Jade, I'm almost there. I can do this. Hele. Pakuj. Jsem příliš rychlý jak. Uhu. To ta hra nějako nestíhá. Jsem mu toho. Jo, aj. No, já bych taky rád.
Kde někdo spadnul? Ne, já jsem se sklouznul. No ale já. Aha. Tak řeknu přímo, že někdo, ne někdo, ale že si křápla. Většin se zvedá. Padni. Tak. Přijeli zrychlí pro tu zhulenou doktorku, no. Ale Chyme, nemáš náhodou nějaký takový to, já nevím, kladivečko na opravu té vojenské mačety? Nevím. Nějaký kladívko jsem měl. No právě se s tím ta mačeta. Vojenskou mačetu. No a pojď blíž. Neber tě to si moc daleko. Tak. Tak jestli bys měl pár kousků, prosím tě, jak to můžu opravit. Crane here. I'm about to recover an antizin drop. Good, Crane. This offers us a new strategy. Time to turn your attention to Ryze. Listen closely. It's very possible that Ryze is our man. So if you find an airdrop containing antizin, destroy it. What? What? Why? It will force interaction with Ryze. You can go under Brecken's auspices as an ambassador, if you will. But there are civilians depending on this stuff. Our plan is focused on the greater good. Remember that. Aha. Vem si jich víc, ne? Plastová bedna, jak hezky rychle hoří, co? Ne, ne. Jade, let me drop. There's no antizin here. Tady bude sranda. Oh, shit. They must have heard me. Mňamy, mňamy. To je asi scripted, co? Nebo je to prostě tak silný? Run? Ale ne. Ale nejhorší, že oni se budou furt kupit. No, musíme najít buď safe house, nebo někde, kde už ještě není udělaný. Vyhni se měňavcům a vrať se do věže. Tak co jeden sprintit? Máme to 272 metrů. Zkusit. Vyhni se jim, já proběhl kolem něho přímo. Ty vole, já upad. Run. Au. Ty vole, co je? A 60 metrů do věžky. Nevím jak vy, ale já už tam prakticky jsem. Jsem asi 10 metrů za tebou. Ty
a lidi, heč. Sbohem. A Jane, Jane, posuň se, tam tě sundají. Co čumíš, nemůžeš sem. Aj, zle. Ale chyme nám odešel. Ty ho zabili. Já jsem ho viděla, takže musím... Vedle vás, ty vole, takže... A já vám to říkám, že tam ležím vedle vás, jsem mrtvý. Jo, a ty si to tam kosíš dál. Sorry, přes řev zombíku to jaksi nebylo slyšet. Noční hraní. Měli v noci jsou dvojnásobné. Týká se na ostatní hráče. Je na piču to čekání celkem. A. Loot. Oh, na. Dej si odchod. Dvaj. A, došla munice. Mary. Peňažky. Jaký je možnost? Luťando. Jo, to je ten velký, a... To je dobrý, že to se napíchne a je po něm instantně. Dávej. Oprkna, ležím. Je fajn, že to nežere ty metky, ty. Je to zvedání. Víš, 152 doláčů. Nebylo by víc takových? Já telefonoval ze Segrou. Pojď. Já jsem tam fejšákom nahodil bait. Nemůžu ven. Instakill. Kopnout ho do toho. Co je farmy síla? Něco to tam bliká, že jedna? Ale medkit. 12, to. Hodně pěkný. Koše jsou prázdné. Nechci mi věnovat jeden ten plast, abych si předělal zbraň? Já tě hodím.
plast odložit. Máš někde pod sebou? Děkuju. Jo. Op. Jdi do háje. Už, už, už. Ale ty budou tak dobalou do mě, ty vole, když jsem v bezpečné zóně. Nemělo by. Jej, teď ho chrání bezpečná zóna. Ale kluci, běžte si hrát ven. Já nemůžu dovnitř, stáhni. Aha, rozbitý. Všechno je rozbitý. No já bych ho rád kopl do těch sudů. Když ho kopneš tady do tohohle, tak ho to instantně zabije. A tady další fešák dole. Tady. Run. Už jsou tu další tři. Oh, jsem nestihl použít ani lékařní štuky, vole. Tak člověče, se k tobě asi nedostanu. No, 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 no. Kopačku. Oh. Tři minus. Čtyři minus. Sud je kámoš. Ha, sud je dobrý. Ale nic dám. Dovednost, síla, plus dva body. Tak co tu máme? Silový útok, houževnatost, no jistě. Úder o zem. I don't think so. Zadupnutí, tady to je. Elítka. Amelín, vír. Soustředění, třísknutí. Tak si vezmu asi tohle. A co se týče obratnosti, lamač nohou, to je fajn. Volej, srazok zemi, přeskok. Jo, ten přeskok, ten se mi, to si vzpomínám, hodně vyplatil. Tak jste ještě venku nebo vevnitř? Já už jsem u obchodníka. A jo, Chyme už to likviduje tlumenou. A co jsou mi náboje, když můžu mít sud? Pravda. Čekaj, kam upad? No, má problém, že ten sud není vždy a všude po ruce, no. Veličo, tam jednu. Do soudku? To je špatná strana, tady není ten sud. Nic, jdu k obchodníkovi, jestli nemá něco, ať nemá. Si můžu obnovit mačetu. Mně přijde, že má stejný prd, jako jsem mu tam nechala, když jsem naposled odcházela. Ale a tu kabel, gáza, chemikálie, čepel. 273, 201, 193, prodat. Tři granáty, měšec. Peníze ani netřeba. Co budu opravit?
When would they let us out? To vyhodili vy, ty kovové děry na zem? No si jo, no. Co padlo? Joink. Ale u tebe furt slyším, jak slaňuješ po laně. Taky slyším u někoho. Každopádně. Dámy a pánové, tady to aktuálně zapíchneme. Cože? Doufám, že jste si videjko užili, nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a navděnu dalšího videa.